Takže lidi, já jsem Adam, teda, já jsem Vojta a já vás vítám u dalšího videa. Já si taky pletu jména, já furt se dívám na ty Adamovy videa, tak si pletu i jméno, jména si pletu, no to je jedno. Já nahrávám dneska tadle, protože mě jinak sorka, když mám sorku, normálně jsem měl dneska mít, teď tady mám napsaný seznam autobusu, který mám postupně mít. Že jsem měla mít vůz 41.35. Jsem se říkal, no, ta sorka v kvalitě si hlásí, tak já si vezmu sorku. No, to budu muset, no, stávat, už jsem se, že to nebude fungovat. A tady on sice není. Necháme tam tohle. Nebo je to něco jiného? Bohužel ne. Necháme to tam. Pekice. To je jedno. A číslo tam necháme. Třeba to první. Jo, tak. 4, začíná to čtyřkou, potom je A, potom je I. Co to je? A to je jedna, necháme to nezdar. Toto je kredice, garáží. Ale já bych to na garáži nedával. Protože já nechci zbytečně jezdit až do na autobusák, manipulátka, tak abych nemusel jezdit na autobusák, tak já si ještě ten autobus načte změním polohu. Tak počkáme, až se nám načtal. Už jsou si. Už je to načtený. Jo, tak. Poloha, nástupiště a teď ještě chvilku počkáme. Slunko je pod náma. Tak, čekáme na tu aktualizaci. Tak, než se načte ta poloha, kterou jsme si zvolili. Tak, dobro, tohle studiem, jméno studiem. Ani sorka dneska nejde. Jo, informační tabule je tam, to je pořádku. Rozumčka můžu, to je stejně na nic. Tak, tady se jsou věci. Vlastně, ale teď to teď nepotřebujeme, jo. Teď to je jenom pro Prahu tohleto. Tohle je jenom pro Prahu. Tak. Tak. Ještě zmáčneme tlačítko na startování. Tak. Až se to naběhne, Dobrý, tak tady trošku si pohrajeme s tímhle. Úplně do vozu. Tadle pustíme si, jsou ventilátory. A ještě něco tady ještě topí. Ještě se tady nějak musí zatopit. To připadá, že se tady ještě nějak topit dá. Zapneme osvětlení. Tak. Máme barbeky. Tak. Se napiju před jízdou, se radši napiju, kdyby jsme dostali řízení, ještě si pro mě nastavíme linku, když tady nefunguje vypal. Kasa. 3.00. Ten zruš.
železniční stanice. Funguje to, tady naštěstí funguje tohleto. Naštěstí to funguje tady. Aspoň, že tak. Tady už to prohlání. Tady to kopneme do motoru. Tak. Tak. Brož, jinak celý auto v pořádku, můžeme vyvřít. Tak. Vypneme jiný řád. Linka 3, 3, 3. A tady na výstupné ústavy. Tak zkusíme 7, 3. To je taky na výzkumné ústavy. To je všechno na... To je taky na výzkumné ústavy. Přesíme 2. Jo, tak by to teoreticky být mělo. To je na výzkumné ústavy. 2045. Tady 2045 máme odjezd. Jsem to správně. Dobroš. Zrušit. Já bych tady rád vydával lístky, ale bohužel nemůžu. Samozřejmě. Kolik my máme do odjezdu? Hodinu. Když jsme... No, nevím, se něco výstupní. 21.06, tam budeme končit, dáme 24 jsme to mohli nechat. Jo. Dobře. Tak, hláme menu, vypneme verbliky, zasneme u nás. Že to neřadí. Nám neřadí tohle, nám to nechce zařadit. A po 4. Aha. No, dobře, jsem zařadila. A no, dobře. Tak, a jedeme. No, jsem rád, že vůbec můžu jednou ty kletice spustit, taky bych si chtěl objednat SOR. Co to bylo za auto? A prostě verzi kletic. Znáte to. Prostě tu verzi 1.1, já mám verzi 1.0 a... A to je ta původní verze, jo. Takže nemůžu být spokojený. Tak. Jestli už je 45, tak vyrážíme. Jo, dobrý. Už je 45. Tak jedem. Je! Aha. No, překlo se to, no, co je nádraží. Opatovská. No, takže já vám ještě řeknu. Ještě vám předem řeknu, že vyjdou další nový videa. Dneska video je... Hodně nových videí, no, 2 nové videa, možná víc. Jsem natáčel Dolní Kounice před nedávnem. Teď bohužel vyjdu až dneska, já jsem neměl čas to tam dřív nahrát. Video z MHD simulátoru a tak ještě vyjde video z toho dnešního OMSI. Takže hodně nových videí vyjde, takže se máte na co těšit.
Doufám, že dáte hodně odběru, lajku a hezkých pěkných komentářů. No. Tak. No. Tak, teď jdeme na Olomoucko, je to má oblíbená trasa, tohle to asi pro jistotu vytáhnu plánek, kdyby jsme se ztratili. Já si ho pro jistotu vytáhnu. Tak, já si ho jenom vytáhnu, musíte chviličku počkat. Tady pak to máme. Tady to ještě není, tak to ještě, tady to je žlutý. Ne, tohle to je. Ještě, tady. Tak, já se nemám, už ho mám vytažený. Tak, je, no, a zatím to spadlo, ještě musíte chviličku počkat. Jenom to tady srovnám, ten bordel, co tady je, tady je ten, au. Jo. Tak už to tady mám a budeme se podle toho řídit. No dělej, zatáčej, nezatáčej volant, nesloužíš mi, zrovna nejlíp. No, já to nemůžu lidičky. On mě ten volant trošičku zlobí teďka. Takže musíme to nějak vydržet. Tak. Doleva. Klid lidičky, všechno se uklíní. No, chybí mě mapa fiktivní Brno, jako sice ji máme nainstalovanou, ale jako stáhnutou ji mám, ale nemám ji nadanou do OMSy, jo, takže potom, když tak někdy jo, z ní vyjde první video mapy OMSy, mapy Brno, tak, předvolba se. Dobroš. Tak. Tak, teď pojedeme na zastávku k nemocnici. Tak, já si musím dávat pozor, abych se tak nestratil. Tady je vždycky 30, tady musíme jít prosat a pomalu. Jsem je tak postraní. No, to tam chci. Ano, takhle. Jo, jo. Tak. Tady vypojíme klíče, teď vlastně jsme si vypojili celý auto. Tak. Tak, dopneme blinkery. Do zatáčky radši zpomalíme. Jsme vypli celý auto.
To ne komplet, jenom baterky jsou zaply, jinak ten motor vyplej, aby to zbytečně rukopsa neblokovalo. To až pojedem zase. To je dobrý. Tak si zatroubíme. Tak. No tak jedem dál, když jsme to... My jsme to... Tak. Teď bude zastávka nemocnice. Ta nemocnice vlastně... By se měla nějak pojmenovat, ta nemocnice by se měla nějak pojmenovat. To se jmenuje jenom nemocnice a to nesouvisí. Jako ten název se mně moc nelíbí, to je hnusný název. Se měl jmenovat nějak nemocnice, a nevím, třeba svatý Anny, jak je třeba Brně. No to vypadá. I když Brně v výstaviště, v Praze taky, no tak proč to tak nepojmenovat. Že jo. Tak. Proč to nemohla asi? Mohla si to už povědět, ne? Jsem neodhlásil. Bude zastávka, no a necháme se překvapit, co to zahlásí. Siedlerova teďka bude. Je to zastávka, který se já ztrácím. Zastroubím, aby nám dali zelenou. Tak budeme troubit, aby nám dali zelenou. Dneska je poslední den školního roku, teda školního roku. Poslední den, který se jde do školy v tomhle týdnu, protože dneska jsou podzimní prázdniny, středa, čtvrtek, pátek a plus víkend, když se do školy nechodí, jo? Takže pohodička. No, tady je to nebezpečný. Tak. Bych chtěl vědět, kde mají zastávku nemocnice. Tak, teď se zpomalíme. Tak. Tak, podíváme se do tohohle zrcátka, aby jsme náhodou něco nezničili. Dobrý. No a vida. To je hnedka vystupování. Jsme teprve na Cidlerovi. To je dobrost. No, takže dneska pojedeme jenom jednu linku. Jo, jenom jednu linku. Se divím, že... Něco naspat jenom tu předvolnění. Tak. Dobro.
Ano, dobrý den, dobrý den. A tady se ty dveře celkem i rychleji zavírají než v normální sortce. Takže tady se to rychleji zavírá, jo. No. No. No, teď je to nejnáročnější cesta. A není to zase tak hrozný. Potom zastávkou Hampelova to bude horší. Nebo už no, už za zastávkou. Vlastně už za zastávkou. Před zastávkou Hampelova. Za zastávkou Hampelova už to bude hrozný. Takže si potom užijte jízdu, no. Takže pojedeme na železniční stanici a potom jako manipulační přejezd pojedeme do garáže, no. Aspoň dojít konečně pod kojo. Tam doufám bude stačit tohleto videjko, jo. To takový, nevím, jak bych to řekl, je to takový, to taková jízda na železniční stanici plus zátah do garáže, jo, se sorkou. Jsem dneska normálně měl mít karosu a jsem říkal, no, ona ta storka hlásí, tak já si vezmu sorku, karosu si nechám na Prahu, jo, až budu mít zase, až někdy pojedu na Prahu. Teďka furt jezdím jenom Kletice nebo Kounice, a nic jiného teďka nejezdím, ale Prahu bych si taky někdy rád dal. No, Dorndor bych si taky rád dal. Já bych si dal nějaký ty mapy, jo, ale já teďka furt jezdím teďka Kletice. Takže je to takový. No jo. A jsme na náměstí teprve. Ještě. Jedna, dva, tři, čtyři, pět, šest zastávek. Šest zastávek. Ani zase tak hrozný. Tak, já si otočím plánek, abych věděl, co jede dál. To je dlouhá cesta na náměstí. Jako ještě ty ostrý zatáčky, ale to je třeba tady. A myslím, že včera jsem byl s minulou sorkou. Tam je ten tablet, jak to znáte. Je tam ten tablet. No a něco jsem si koupil, takže to šlo celkem dobře. Koupil jsem si něco nového na kola. Takže čím víc jako budete s tou sorkou jezdit, tak tím víc věcí si můžete koupit. Třeba i tu informační tabulku si můžete koupit, jo? Dobře, vystrahám. Tak. Jako za ten zvuk se omlouvám. Ale to můj bratr zase nechce jít do bany. A to vám doufám vadit nebude. A může se stát, že vám to vadit bude. Je tady manuální posouvání zastávek, protože máme kasu. Ono je všude manuální posouvání zastávek. Někdy se stane, že ohlásíte 500 a nevím, kolik to má ani zastávek. No, prostě to je jedno. Takže ohlásíte, já nevím, kolik máme zase 6 zastávek ještě. No, no prostě 6 zastávek, že ohlásíte, jo, tak to se stane, že ohlásíte zastávku, na které teďka nejste, jo? To se mi stalo hnedka na začátku. Jo, že jsem prostě na autobusovém nádraží zmáčkla tlačítko příští stanice a mohla to odhlásit o Olomouckou. Někomu tam zvoní telefon. Že on štěstí zvedl. No, pozdě jsem zastavil. Myslím, že tady. Dobroš. Tak.
Dobrý. No jo. Tak. A jdeme dál. Jo, teď to je druhá zastávka, která má začíná názvem Masarykova třída, jo. Akorát, že tam na té první zastávce bylo Penny Market a teď to je sídliště. Jo. Takže... No jasně, jsem ho nevyhrál. To si myslíš. Jestli chceš jet jiným autobusem, tak si vystup teď to na Masarykově třídě sídliště. Na sídlišti si můžeš vystoupit, chlape. Co ti přijde mi řízení? Nefér. Jo. Si můžeš jet klidně jiným spolem, který už samozřejmě nejede. Si počtej do rána třeba. A než oni se rozvědou, ti ostatní ti na tu zelenou, tak to já už do videa budu. Znám mě i... Na mě přijde do... Na mají červenou hodci, tak... Na chvilku tam to není to oranžové. No, jsem říkal, že by se rozřídili všichni na oranžovou, tak... Tak by do vidu debili, jako třeba já. Se rozřídí na oranžovou. A když tam padne zelená, tak je už jen 500 metrů za semaforem. Jo, takže proto se rozjíždějte na oranžovou, nečekejte tam, nepadne zelená, jo, protože většinou potom s tím naberete zpoždění, jo. Takže nečekejte na zelenou na semaforech, jo. Já taky většinou, když se zapovídám, tak než se zpamatuju, tak je to všechno divný, jo. Tak už tam je zelená, jo. Takže je to takový divný, no. Jako, někdy se stane, že zapomenu, že se... Jasně, někdo teď dát přednost. By to měl zahlásit, že... No. Jo, protože máme do 10.12.2016 výluku, takže 10. prosince bude končit výluka, že linka 3 končí u autobusového nádraží a měla by se protáhnout až na železniční, až na výzkumné ústavy, kam teďka žádná linka 3 nejezdí, jo, teďka všechny linky mají na sobě napsáno železniční stanice nebo autobusové nádraží, jo, jinak je to celkem... Jo, to je to celkem blbý, že je výluka, mě to taky mrzí. Zvěděl jsem se to v jízdním řádu, můžete si taky najít na www.oms.cz. Jo, tam máte jízdní řád z těch kojetic. Takže tam si to můžete najít a můžete si to vytisknout. Jo, třeba ten jízdní řád není pravdivý, že ty spoje, nebo je pravdivý, ale ten jízdní řád v OMSi teda ne. Takže je to takový jiný, no, ten jiný řád v OMSi a ten do... Takže ten, co si vytisknete, je pravdivý a ten, co máte doopravdy v OMSi, ten ty liště tam, tak ten pravdivý, no, je asi možná pravdivý, jo, ale já tomu nevěřím, jo, takže...
Tak. Se podíváme, jestli chce někdo vystupovat. Nebo dobře. Tak. Tím nám to odhlásilo příští zastávku. Je dobrý, že příští zastávku to hlásí automaticky. A je to... A tu je zastávku, na který se musím hlásit manuálně. Na volantu tlačit tam. Jo. Takže to takový fajn. Už jsem říkal, budou 2-4 nové videa z Brna. Jo. Jedno z hlavního nádraží na Novolišeňskou, druhý z Novolišeňský na hlavní nádraží bude večer. To první bude... Nevím, v kolik hodin. Jo. To je jedno. Asi nějak tak v 8 hodinách. No a to druhý bude nějak o 10. To další bude zase nějak dál, jo. Někdy brzo ráno, třeba v 6. A to poslední bude nějak ve 4 hodiny, jo. Takže tak. Takže teď pojedeme na průmyslovou zónu Bavlářskou, mám to tady napsaný. Pokud jedu dobře, no já furt, to je kecu. To je kecu, furt. Já si jedu. Tak, no vidě, už jenom jedna zastávka a jsme na koneční, když nepočítám tuhletu. Takže je to fajn. Ještě, že máme výruku, aspoň nemusíme se táhnout na ty výzkumné ústavy. Jinak by samozřejmě... Tak. Před volbu. Tak, a zbývá nám poslední zastávka, konečně. Příští zastávka, Hamplova. Zastávka na znamení. Jo, takže tady to funguje. To zhlášení příští zastávky zastávek hlásí to samo a zastávku aktuální, zastávku, na který jste, musíte hlásit ručně, jo. Tak, teď se jede sem. Tam rovně by končila mapa. Jo, takže pokud někdo byste věděl, kde se dá stáhnout mapa Květice verze 1.1, tak mi to pošlete, protože v ní existuje i dárková linka. Jak se jmenuje? Jak je to má číslo? To je jedno, prostě je ta dárková linka, jo. Která jede z nástupiště B. Jede to z Květic do Ústí nad Labem. Na divadlo, jo. Jak normálně jezdí tam linka 19, tak tam. A konečnou a zpátky, no. Je to teda hodinová cesta, když to je tadle, tady je to dobrý. A, no a vidět, to se asi zmáčkli. Tak. Tak, a už jsme na, už jedeme na konečno. Příští zastávka, železniční stanice. Konečná zastávka. Tady je to dobrý, že jakmile vyjedeme tady ten kopeček,
Tak je hned ta odbočka na zastávku. A je to dobrý. Je špatný, že lidi nechcou vystupovat v točně, jo? Jakmile zajedu do točny, tak prostě se ti lidi ani nehnou. A až teda bude 11. tak ta výluka skončí. A už protáhne se to až na ty výzkumné ústavy. Zatím teda je to lepší, než když se to má protáhnout na výzkumné ústavy, protože je to nejkratší linka, jo. Samozřejmě nejkratší linka je v Praze, linka 780. No a budu tady do galerie, budu tam více, je to nejkratší linka ze všech. Jo, víc linek. Žádná jiná linka se jí nepodobá. Žádná linka není dvouzastávková, možná když by se jela manipulační zda, tak jo. Ale jinak ne. Takže tak. Tak. Ano, tady vidíte zní řád. Všechno je dobře. Všechno máme dobře odjetý. Tak, vystupte si, vidíte, jak jsem krásně narvaný. A já se vstoupíte. Tak, on se nám přehodím jízdní řád, tak my už ho nepojedem. Vypne topení ve voze. Tohle necháme zaplý. Zasneme ve voze, rozsvítíme u nás. A jdeme na kontrolu. A když se vystoupíte. No, sláva. Tak jenom vynulujem službu. Tak. No. Tak, OK. On se to tam načte. Tady teda ne. Tak, dobrož, tady je to v pořádku. Tak, můžeme nás zhasnout, oni zhasnout. A jen do garáže. Což je pohodička, už jeden do garáže. Takže tak 20-minutový video nás nezabije. Tak, odbrzdíme. Tak a konečně si řekneme ještě nějaký ty blábody, co se ti týkají. Třeba si tam řekneme tlačítka u sorty, jo. Máme dneska pražskou sortu, už jsem s ňou jel dvě jízdy v Praze, takže už ji znáte. Je garáž je kousek, je to hned za zastávkou průmyslová zóna Sirisan, jo. Takže je to docela, a není to zase tak daleko. Je to dobře, doufám, že je dobře. Jo, jedu dobře. Nerad bych jel na výzkumné ústavy. To bych nechtěl, protože to bych porušil výluku. Že budeme rádi, když pojedeme dobře. Už jsem tak unavený z toho. Takže jdeme do garáže, asi jenom. Čas. Vypra čas a datum. Aktuální čas. Já nemám aktivované.
A já mám. Dobrož. Aktuální čas. Ne, dobrož. Ufit se nám vypl, koukám. Tož není zase tak zlý, ale je tady teplo. Když máme zavřený okno, tak je to dobrý. Nejhorší je to, když se jde do vozu. To je zima. A znamená, stojí na tom plánku, jestli ho máte vykyslej, až na výzkumný ústavy, tak tam můžete najít fotku s auto, s Perosou. Ale ještě tady mám problém jeden u týhle sorty, že když zapnu kamerový systém, je tam fotka místo reality, jo? Že tady normálně kamerový systém funguje. Takže je to nějaká závada. A nebaví mě to psa každý den do výkazu, že funguje, že tam fotka místo reality, jo. No, stejná závada jako u pana Reného, že tam u Vária měl závadu na kamerovém systému, že zapl kamerový systém a měl tam na jednom obrazu měl fotku místo reality, jo. Že mu normálně nastoupili lidi, tam byla taková rozmazaná fotka místo reality. Takže to bylo takový hnusný, nerad bych, aby se mi to někdy stalo, ale už se to stává. Tyhle sorty často, a když jedu s tou klasickou sorkou, tak když jedu s tou normální BNkem, tak je to, tak tam, když zmáčknu ten kamerový systém, tak mi to napíše no input, jo. Takže, no a jsme u garáže, a jsme doma, tankovat nebudeme, máme benzínu dost, o, máme ho málo. A on se stejně, nevíme ani kde se tankuje, to bych musel tady zbytečně hledat benzínku a to se mi nechce. Se benzínku hledat nechce. Takže jedeme jako na města. Že potom by někdo z vás věděl, kde se dá stáhnout kletice, mapu kletice verze 1.1, tak mě to napište do komentářů pod video. A pokud by to někdo nevěděl, tak mě nic napište. No, si tady... Aha, vidím tady. Vidím tady. A mle je otevřeno. Tak to šoupneme dovnitř, aby na ňu nepršelo. A jenom stojí, zaparkujeme hnedka vedle sorky. Štěstný jsme u zdi, ještě. Stačí. Tak. Já si tady zabrzdíme vůz. Dáme si sem manipulační jízdu. Že se to dá nastavit. Manipulační jízda. Tak. Já vytopený. Tak, já si zapálám takhle elektroniku. Tak, jenom tadyhle parkovačky. A tam si mě vůbec svítit. Nebo se svítit nebudem. Tak, tady začneme, tady je ruční brzda. Tady je ovládání světel, tady jsou parkovačky, potkávačky, vyplný světla. Přední mlhovky, zadní mlhovky, osvětlení ceduly, k ničemu tohleto,
přepíná na kamerový systém, jo, když to zmáčknu, tak to tak nic to neudělá, jako ukáže to dveře, ale tam je fotka, jo, tam je jenom fotka, takže nic zajímá, jo. Osvětlení je malý, velký, osvětlení v kabině, žádný, nebo velký. Tady to má jenom ty polohy ovládání, futaru, tady je to na nic, havariák, no, jsem to vypl. To šikovně jsem to, tak tadle, barbriky, paterky, stropní ventilátory, peška, naklonění vozu, bufik, jo, tady se zmáčne, tadle, on se zapne, tímhle ho zase vypneme. Tak, potom šli k ničemu, první dveře, druhý dveře, člověk nahlášení zastávek, se tady napsalo, je nějaký problém, není. Retarder, takové odevírání dveří, ovládání, jestli cirkulace nebo nasávání, otevření futár, topení nebo klimatizace, topení zrcátek, topení skla, nebo dveří předních, topení klimatizace u řidiče, topení ve voze, čili k ničemu. Tady máme kasu, tady která tady nefunguje, pak se podíváme sem. No, sem si já, si sem dám jenom cedulu. Tady máme všechno pro Prahu, operativní záloha, manipulační jízda, já si sem dám teda cedulu s manipulační jízdou. Takže to bylo asi vše. Tak, já jenom ještě tady odblokuju dveře, aby se to dalo. Napijeme druhý. Tak. Toto, já jsem to odevřel. Tak, vlastneme si, dáme si sem zpátky volant. Tak, ještě předtím, než to tady vypneme, tak vypneme osvětlení cedulí. Tady zhasneme, vypneme baterky, tak už jenom zavřeme dveře, tak mám to tady dám. Takže já doufám, že se vám video líbilo, uvidím se u dalšího videa, tak čau.